Jablonečtí řidiči firmy Busline stále hrozí stávkou kvůli údajně špatným podmínkám. Zapojit se do ní prý má až 200 lidí. Busline je největší autobusový dopravce v Libereckém kraji. Dnešní jednání odboru a vedení firmy zatím dohodu nepřineslo. Rušení sociálních výhod a horšící se pracovní podmínky. Poslední kapkou prý bylo lednové snížení hodinové mzdy. V Jablonci se prý dotklo všech řidičů organizovaných v odborech. Ze 72 korun hrubého, které jsme měli v základním mzdě, máme 62 korun. Podle odborářů se tak mzda pohybuje jen mezi 15 až 20 tisíci hrubého. Řidiči, jako třeba Michal Vítek, přitom měsíčně za volantem stráví až 200 hodin. Prostě za ty hodiny toho je málo, těch peněz, jo. Za tu zodpovědnost, který máme za ty lidi. Jablonecká odborová organizace sdružuje asi 80% řidičů, kteří z autobusy společnosti Busline jezdí. Jde o více než 350 lidí. Nekritizují jen snížení mest, problémů vidí odboráři víc. Z Jablonecka podle nich firma stáhla moderní vozy, které nasazuje mimo Liberecký kraj, kde zvítězila v tendrech na provoz autobusové dopravy. Přijdou starý odježděný vozy, který mají obrovský náklady na údržbu a dochází k tomu, že pak je nám vyčítáno tady, že Jablonecký středisko je v červených číslech. Tato tvrzení firma odmítla. Na odpolední schůzce v Semilech ale odborářům mimo jiné navrhla, že řidičům peníze doplatí. Pro zdárný průběh kolektivního vyjednávání pro rok 2014 jsme se domluvili, že tato pobídková složka mzdy bude doplacena. My o těch návrzích budeme teď do konce týdne přemýšlet, budeme je vyhodnocovat. Dohoda se sice přiblížila, odboráři ale ve stávkové pohotovosti zůstávají. Jestli autobusy na Jablonecku skutečně nevyjedou, má být jasné v pátek. Michal Jemelka, Česká televize.